Ale měla jsem na srdci jenom říct, že je pomněnka v angličtině, v překladu znamená forget me not, nezapomeň na mě. Tak jsem tak vnímala, jak Bůh volá, nezapomínej na mě, protože já na tebe nikdy nezapomenu. A tak mě dal na srdce verš, který vám přečtu. Jo, zapomene snad žena na své nemluvně, nemá snad soucit s vlastním dítětem, ale i kdyby však oni zapomněli, přece já nikdy nezapomenu na tebe. A tak se mi to zaslíbení strašně dotklo, chtěla jsem to s vámi sdílet, protože on takový je, on na vás nikdy nezapomene. Strašně vás miluje, jste strašně krásní v jeho očích, moc krásní. A chci, abyste to prožívali na každý den, abyste jste viděli kvítka, abyste si vzpomněli, že on nezapomněl. Že on o vás ví. Byl jsi slovem na počátku, od věku tu trůn tvůj stál. Do stvoření skryl svou slávu, pak jsi v Kristu now.
tvoji věrnost, za tvoje slova útěchy pro každý den, Pane. Jsem rád, že po dlouhé době znovu můžu stát na tomto místě a říct vám, že Bůh je živý. Já už by se mohl jenom sedět a čerpat z toho, co jsem slyšel v písních. Že Bůh je láska. Hodně písní tak prozívalo. Ruda o tom mluvil. A dnešní slovo, které vám chci říct, tak je, tak bych řekl, z mého svědectví, nebo moje svědectví, ale je o lásce a o jednotě. A já bych se první nějak pomodlil. Dovolíte mi to. Oče můj dobrotivý, láskavý, jsou ti vděčný za to, že tu můžu stát. Jsou tu věční za to, Pane Ježíši Kriste, že jsi mě znovu dal, Pane, takovou odvahu, aby jsem se mohl postavit, Pane, před tvůj lid, vydobitý tvojí krvi, Pane. Ničím jsem si to nezasloužil, ale chci být poslušný, Pane. A tak všechno to, Pane Ježíši Kriste, co i dnes, nebo během mého života jsi dal na srdce, Pane, a chci se s tím podělit, Pane, seřaď to ty, Pane Ježíši Kriste. Já tě zvu, Pane, prvořadě do mého srdce, Pane, do mojich myšlenek a na moje ústa, Pane. Já tě zvu, Pane Ježíši Kriste, se mezi nás, aby jsme společně jsme se mohli radovat. Buď vítan, Ježíši, tu na tomto místě skrze Ducha Svatého. Amen. Jak už jsem řekl, dnešní slovo bude o lásce a o jednotě. Řeknu, že základem tohoto slova láska. Bůh je láska. To je náš vzor. To je náš příklad v lásce. Bůh. A protože je příkladem Bůh, tak vidíme, že on miluje lidi a miloval lidi, tak co učinil? Svojeho jednorozeného syna dal sem na tuto zem, proto aby nám vydobil to, co už bylo ztracené. A Ježíš Kristus šel z lásky k nám sem na tuto zem. Věříte to? To je láska. To je princip Boží lásky. Ale to ještě není všechno. Ježíš Kristus byl tu na této zemi a on jedno poznal, co je to život člověka tu na této zemi. A co učinil? Nechcel lidi nechat jenom tak, samotné, když on dochází.
a dal znovu zaslíbení, dál, že zešle Ducha Svatého, který nás bude uvádět do veškeré pravdy, co v dnešní době tak potřebujeme. V každé době to bylo zapotřeby. A v dnešní době obzvlášť. Z lásky k lidem seslal Ducha Svatého. To je ta láska. Princip lásky. A teď to slovo jednota, si všimnite, Bůh jako Otec, Ježíš jako Syn a Duch Svatý, jak spolupracují. Oni jsou v jedno. Oni každý ten podíl, který mají, oni plní, by se řekl, jak se politicky po naši řekne, na 100%. To je jednota. A ta jednota, protože jsou to tři, není to jenom Bůh, tvoří co? Společenství. A to společenství jsme i my jsme společenství Božího lidu. Haleluja! Jste rádi, že patříte mezi vyvolených, který vyvolil Ježíš Kristus tam na kříži? Za sebe můžu říct, že jsou šťastný člověk, že patřím mezi ně. Kdyby tak nebylo, tak by jsem tady nestál. Ale já, protože to chci propojit, budu až nakonec ze slova Božího, ale chci propojit, protože já jsem vám, by jsem řekl, takový dlužník toho, co mě Bůh řekl, aby jsem řekl, ve sboru. Víte dobře, na to si můžu sundat ty brýle, víte dobře, že leden byl pro mě takový, kde jsem byl na místě, kde jsem, za první jsem si nepřál, za druhé, nikdy by jsem nevěděl, že na takovém místě, jak jsem se dostal, tak můžu něco prožít takového, co jsem, když můžu otevřeně říct, nebo jsem 50 let asi věřící, tak za 50 let jsem neprožil a tam ke mně mluvil Bůh. Za zajímavých podmínek. Když jsem se dostal do nemocnice, věděl jsem, že jsem v nemocnici, já jsem řekl, když to začalo, tak já jsem vnímal, ale nechcel jsem komunikovat. Mě to nebavilo. Odpovídat někomu na to, co se ptá, nebo co je. Mě to nebavilo, mě to nezajímalo. Já jsem, by se řekl, stagnoval v životě. Což, kdo mě znáte delší dobu, tak víte, že to je obrat o 180 stupňů. Ale bylo to tak. A to tak muselo být. Víte, když jsem se dostal do nemocnice, tak jsem jedno zjistil, že jsou v takovém stavu, kdy jsem si nic nepamatoval. Nebudu to nějak obšírně rozebírat, protože to by bylo mnoho, ale řeknu jedno. Já jsem si tak nějak nepamatoval a naraz jsem se dostal do takové situace, že mě bylo strašně dobře. Já nemůžu říct jak, ale dobře. Já jsem nic neviděl, nic neslyšel, ale pocit byl takový, že jsem se měl dobře. A v tom, jak mě bylo dobře, tak naraz jsem se probral nějak a zavolal jsem, že chci žít. A od té doby ke mně začal mluvit Bůh. Někdy už se to slyšeli, a když to chci říct postupně, tak to musí říct asi tak, jak. Proto to chci uřezat nějak. Dopadlo to tak, že když jsem zjistil, že si nic nepamatuji, tak jsem říkal, no co je to život bez paměti? Co to může být za život? Ale zrazu jsem musel zprva udělat jednu věc. Já jsem musel činit pokání. Protože jsem vyhořel,
tak já nebudu to komu jako přesně říkat, o co se jedná, ale řeknu tak, bylo hodně věcí, které mě už byly jedno, já jsem říkal, už nechci mít s ničím věc společného, budu si žít sám pro sebe. Bylo toho mnoho a proto jsem vyhořel, když to tak řeknu jedným slovem. Ale když jsem byl v té situaci, tak jsem to vykonal to pokání a pak mě začal to vyučovat. Pak mě vrátil, by se řekl, pomaly mě vracel paměť, nebylo to jednoduché, ale dostal jsem se do toho, že mě vrátil paměť. A zajímavé bylo to, že já jsem při té, když jsem tak bojoval o tu paměť, tak jsem říkal, já tak rád zpívám. A já jsem si nemohl vzpomnět na žádnou píseň. A Bůh mě dal jednu píseň, která mluví pro mne, a k tomu dám to svědectví, včelka i výzvu, která mluví pro mě i pro vás. Když jsem dostal na mysl píseň, která se kdysi, když jsme ještě v počátku uvěřili, když jsme z nich na Těšinsku, Bubíkovi, úplně v začátkách, tam jsme zpívali píseň Divné to věci dnes dějí se v únoli. A já děkuji Jitce za to, co dneska tady mluvila, nebo i Ruda. Bůh to chystá. I pro nás. Ale já bych se nepředběhl, když jsem tuto píseň tak nějak probral, říkám, Bože, ale proč tohle píseň? Proč tady toto? A on mi ukázal na to, zase to tak jenom zhruba řeknu, on mi ukázal na to, že když jsme my začínali, jako aby ta církev byla AC, tak jak je dneska, když jsme se tenkrát tam domlouvali, že prakticky my jsme nebyli povoleni, my jsme zjeli na Slovensko, proto tady poznám i ze Slovenska, a my jsme v tu dobu se rozhodli, že budeme žádat o povolení. A nebylo to jednoduché. Byly problémy, vyslýchali nás, zavírali některých. Bylo to těžké, ale Bůh nás tím provedl. A když tak jsem toto všechno tak promítlo v mojej hlavě, tak mě tak říkám, no ale co to má znamenat? A Bůh mě říkal, víte, proč jste získali to, co jste chceli? Protože jste žili v lásce a v jednotě. V lásce a v jednotě. A řeknu vám fakt upřímně, to byla láska. Mezi námi, my jsme se rádi viděli. My jsme se rádi, by jsem řekl, pohostili. My jsme byli, já včera, když tady vidím bratra Lauroviča, jeho otec jezdil ještě do Nejtku kdysi kázat. My jsme vždycky byli nadšení a očekávali jsme na to, že někdo přijede a něco nám řekne, dá. A Bůh nás protáhl v této lásce a v jednotě, že jsme něco chtěli a On nám dal vítězství. Za tu dobu, co nám zakazovali, tak v té době nám to ještě povolili. I když to bylo ke konci, ale povolili, došli jsme k vítězství. A já jsem Bohu za to vděčný. Ale já říkám, Bože, ale co to má znamenat, že mi toto říkáš? A Bůh mě ukázal na jednu věc, na dnešní dobu. To je opak. My žijeme v době, kdy vidíte, já nevím, jak vy, ale už jsem starší člověk, už jsem něco prožil, ale mám se co obracet, aby jsem se, nějak by se řekl, uchoval v takovém poklidu. Bůh mě ukázal, že je to doba tak, jak byla za doby Babylonu. A já říkám, a co to má znamenat Babylon, jako já vím, stavěli věž a tady to, ale Bůh mě řekl jedno. Protože jsem nechcel, aby byla tato věž dokonána, tak jsem jim zmatl jazyk. Dneska žijete v době, kdy se domluvíte, máte angličtinu, která je skoro, se domluvíte po celém světě. Ale co tam schází, tak tam schází láska.
pokora, nebo dneska je to taková sobeckost, je to, by se řekl, takové, když to použiju jedným slovem, jenom já. A když to slovo já slyším, tak vždycky si připomenu ze slova Božího, že tam je napsané, že největší protivník ducha je vlastní já. To je boj, já ho mám také. A já říkám, ale tak, ale co ty jim chceš říct? A teď, tu mám zapsané schválně, aby jsem to nepokazil, pokud se vrátíte k první lásce a budete prožívat tu přítomnost Boží, tak, jak jste ho prožívali, tak ty divné věci, které se tenkrát díly v takové situaci, jaké jste byli, se budou dít jenom i dnes, nejenom, ale i dnes. A řeknu vám jedno, toto, když jsem tak nějak přijal, tak mě to na té posteli tak zvedlo, že jsem dostal znovu chuť do života. Protože vím, co jsme prožili. Bylo to těžké, byly to krásné chvíle, a teď v této době, protože Bůh si nás postavil do této doby, v této době vidím jednu věc, že potřebuju znovu takovou to vedení Boží, náplň takovou, aby veškeré ty věci, které se dějí kolem nás, aby jsme s pomocí Boží mohli překonat. A to je to zaslíbení, o kterém vám chci říct. To je to zaslíbení od Boha, že Bůh chce, aby v nás byla láska, pokora. Řeknu vám jedno, nebo řeknu to jednoduše. My, když budeme žít v té první lásce, tak budeme nést ovoce Ducha Svatého, protože my jsme to přijali. A já, když jsem o této doma tak přemýšlel, a můžu říct, že s tím jsem žil skoro celý týden, ale dneska ráno, když jsem tak posnídal a seděl, že jsem si tak promítal a včera jsem si to četl a vidím ovoce Ducha Svatého, tak říkám, no, vemu si svého pomocníka. Tady je vypsané ovoce Ducha Svatého. Toto jsem získal v roku 1989. Máme to doma ověšené kousek od stolu, kde denně se dáváme. A můžu vám říct, rád by jsem, kdyby jsem řekl, že denně. To není pravda. Ale často se na to podívám a přečtu si. Láska, radost, pokoj, snášenlivost, dobrotivost, dobrota, věrnost, krotkost, střídmost. Haleluja. Toto je moje zrcadlo, které je napsané rukama člověka, ale vyžadované Bohem, nebo dané Bohem. To je ovoce Ducha Svatého. A když se na to tak podívám, tak potom se vrátím zpátky a říkám, nebudu to komentovat všechno, To mě schází, to naplňuji, tam by se měl přidat. A je to, ta láska, v které Bůh koná to svoje dílo. A proto já bych sem chtěl chvíli nekázat, ale chtěl bych sem vás vyzvat. Záleží na vás. Stupníme si a vyznejme Bohu. A poprosme Boha, že se chceme vrátit k té první lásce. Že chceme prožívat ty krásné chvíle. Já věřím, že tak, jak my kdysi, a bylo to nebezpečné v tu dobu, ale ať řekne Fana Marta, oni jsou moje žena, oni jsou účastní, vidím Frantu Koryťáka, jeho ženu, tam nebyl strach. A víte proč? Protože tady ten strach není.
tam není ten strach. Tam bylo jedno, že se vědělo, že jsme v rukách Božích. A proto ostaňme. Já nevím, každý máme jináčí vyjadřování. Ale poprosme Boha o to, aby to, co jsme prožívali v těch prvních chvílkách, jak jsme se dovedli radovat, jak jsme byli, by jsem řekl, takový toužební poznat co nejvíc, aby to v nás zůstalo. Víte, já jsem řekl, já jsem vyhořil, ale Bůh mě vrátil tužbu. Bůh mě vrátil to, aby jsem poznal nové věci skrze něho. I když jsou starý a hodně jsem prožil. Na stáří nezáleží. Tam záleží na srdci. Tam na srdci, kam člověk, co chce a kam ho to táhne. A jak si být na jednom místě, na ten zaslíbeném, tam, kde Ježíš Kristus připravuje pro každého z nás. Ale to je cesta. A my jsme teď na té cestě. A teď se nevím, v jaké dálce cesty jste vy. Já ani nevím, v jaké dálce jsem já, protože přeju si, aby jsem, moje přání jedno, aby jsem splnil to, co splnit mám Bohu. To mám, to mám úplně jasno. Ale řeknu jednu věc, teď pojďme a pojďme se modlit o to, jestli máte zájem, tak Bůh vám to dá. Vrátit se k první lásce, aby jsme prožívali to, co jsme v těch počátkách prožívali a přitom, aby jsme to ovoce ducha měli naplněné v našich životech i po další dobu našeho života. Můžete, kdo chcete, nenutím, ale tak to prožívám, proto tak mluvím. O čem mluví dobrotivý láskavý? Já jsem ti vděčný za to, že ty jsi láska. A my jsme přijali tebe. My jsme přijali tebe, protože ty jsi nás miloval a ty nás miluješ. Ty jsi nás neopustil. Ty jsi stále s námi. My žijeme pod tvojí výchovou skrze Ducha Svatého. Jsi to ty, který nám odpouštíš naše slabosti, které kolikrát ještě v našem životě proběhnou. A já se raduji z toho, Pane, že v tom nejsi sám. Že ty jsi se mnou, že ty mě pomáháš. Že v těch těžkých chvílech mě dáváš to, co je momentálně zapotřebí, Pane. A tak já tě prosím, Pane Ježíši Kriste, první za mě. Pane, dej, aby tak, jak jsem v nadšení prožíval, Pane, tu tvoji přítomnost, když jsem tě přijal za spasitele a vykupitele, za ochránce, když jsem přijal tě jako vítěze nad tím vším, aby jsem to mohl žít i nadále, pokud ty mě podržíš tu na této zemi. Otče můj, já tě prosím za moje bratry, za moje sestry, nejenom tady, co jsou se mnou, Pane, ale po celém světě, Pane, protože všichni potřebujeme jedno, tvoji Boží přítomnost. A proto dej, Pane Ježíši Kriste, aby to ovoce tvojho ducha, protože duch tvůj nás obživuje, bylo vidět, Pane, i na našich životech. Dobrořečím ti, Pane. Haleluja. Sláva patří tebe. Haleluja. Amen. Můžete se posadit. Víte, my máme velké zaslíbení od Boha. Kdyby jsem udělal výpisky, co všechno zaslíbil Bůh, tak vím, že to je obsazený život od A až do Z. Ale řeknu to včera prakticky. Když vám něco slíbím, dám příklad, tady budu mít něco na ruce a řeknu, kdo chce, tak pojďte si proto.
tak to dostane akorát ten, který si proto dojde. Ale ten, který zůstane sedět nebo stát, tak už to nemá. A já když jsem právě, víte, já už jsem v tém pravém důchodě, už mám trochu víc času, jak jsem měl, tak si víc můžu říct, víc si čtu, víc přemýšlím. A když jsem věděl, že tak budu o těchto věcech mluvit zaslíbení, naraz Bůh mě ukázal na jednu věc. Úplně na počátku Bible. Ale je to úžasné. Představte si, vy to dobře víte, já vám neříkám nic nového. Představte si Adama a Evu. Bůh jim dal všechno, co stvořil do té doby. Tak oni měli možnost, aby to sloužilo jim. To jim Bůh zaslíbil a tak jim v tom nebránil. Ale jedno řekl. Byl tam jeden strom, kde bylo ovoce a to ovoce si nesměli vzít. To byla jediná věc. Jinak mohli všechno. A protože ten zlý, ten Satan, se proměnil v hada a začal k ním mluvit a začal jim dát to, co měli zaslíbené, tak oni slíbili něco jinší, až budou chytřejší, budou moudřejší. Představte si, že tato jedna jediná věc jich zlomila a oni to zaslíbení nedodrželi. Oni udělali to, co jediné měli zakázané a přitom ztratili všechno. Nedovedu to svojima slovama, jak kolikrát říkám, kdyby moje ústa uměly říct, co mám v srdci. Neumím to kolikrát říct. Víckrát, jak takže to neumím tak vyjádřit, ale řeknu vám jedno, když jsem tohle začal číst a začal se nad tím přemýšlet, tak jsem říkal, Bože, a dneska je tolik nástrah. Ty jsi nám dal zaslíbení, že nás provedeš. Ty jsi nám dal zaslíbení, že nám ochráníš. Ty jsi nám dal mnoho zaslíbení, které je pro naše životy. K tomu, aby my jsme došli tého cíle, který ty pro nás chystáš. Ale kolik nástrah? Tam je to. A jsme jenom lidi, já to řeknu za sebe, a nechci používat žádného druhého člověka. Protože já vím, že já se musím sám denně bojovat. Ty nástrahy, které jsou dané člověku, člověk musí, by se řekl, překatrovat přes slovo Boží. Dáte mě za pravdu? Znovu se chytnu tady ovoce Ducha Svatého. Láska. Si řeknu, kolik lásky dávám kolem sebe. Víte, posledně, kteří jste tady byli na zhromážení, tak se mě líbila, když jsem řekl, řeč toho brata a on mezi tím řekl jednu takovou věc, že když oni se dostali tam do té zemi, kde teďka jsou, tak zjistil jedno, že se musí věnovat rodině a on myslel, že s tím ztratí, ale on nestratil. Ti lidi kolem pozorovali jeho život, jaký žil rodiny a jaký žil vůči okolí, do kterého se dostal. To okolí mluvilo o jeho lásce, o jeho přístupu. A tak já můžu říct jedno, že opět řeknu, to nedělám každý den. Ale nutím je to, aby jsem to prošel častokrát, když si řeknu, jakou mám lásku. Jak já se raduji, z čeho se vůbec raduji? Z toho, že už jsou v důchodě?
To vám řeknu zrovna, že to je jedna věc, které si moc neraduji, protože vím, že už mám leta a já jsem si nestěžoval ani, když jsem pracoval, já jsem pracoval rád. Pokoj. Jaký mám pokoj v sebe? Slovo Boží, já jsem zase vděčný za to, co je ve slově Božím. Tam je napsané, pokoj svůj dávám vám, něco si dávám. Dneska, když se podívám doprava, doleva, kolem sebe, ať si pustím, já nevím co, i když ho málo pouštím, a když si pustím televizu, tak většinou už je tam zase červené světýlko. Protože to nedá, to vám nedá na pokoje. To všechno vede dneska i kolem nás jenom k tomu, aby se člověk strachoval, aby přemýšlel, jak dál, jaké ty kroky. Haleluja. Musím to prozradit. Zase já nevím proč, když si podívám na moju celou Mirku, tak. I když jsem byl v úzkých, tak jsem poznal, že jsme na jedné notě. A to je devize. To je víc jak zlato. Když poznáte, že je člověk, který má lásku, ale který má i radu. Ne, tak obyčejnou, jak podle slova. A tak jsou Bohu vděční za to, že můžu v životě, nejenom já, ale každý z nás, si projít tady tyto věci, dobrotivost, dobrota. To všechno, bych se řekl, to je podobné, dobrotivost, dobrota. Věrnost. Jak dnešní doba by potřebovala, aby panovala věrnost mezi lidma, v manželství, ale vůbec mezi lidma. Krotkost. Tak jenom, když se mě někdo dotkne slovem, a už jsou nachystaný opakovat. Špatně. Krotkost. Střídmost. To jsou všechno věci, které Bůh dal proto, aby my jsme mohli žít tak a propojení láskou a jednotou tak, jak je Bůh, Syn a Duch Svatý. Tam to začalo. Mě na toto ukázal v tom průběhu, co jsem prožíval Bůh. Ukázal jedno. Co jste přijali? Já budu mluvit na sebe. Co jsem přijal? Abyste nemysleli, že vás chcou sošit. Co jsem přijal? Přijal jsem Krista? Když jsem přijal Krista, přijal jsem, proč jsem ho já přijal? Já jsem ho nechtěl. Ale Bůh skrze Krista mě miloval a oslovil. Tam byla láska. Láska ke mně, láska k tebe, ke každému jednomu z nás. My jsme si neřekli. My jsme poznali Boha. On se nám dal první poznat. On nám dal, aby naše srdce, to kamene, které bylo každé jedno z nás, aby přestalo být kamením a ožilo. Aby on tam mohl vsadit do toho, to jeho semeno. Aby to semeno tam rostlo. Aby to semeno vyšlo na vrch. A já věřím jedno, že pokud to tak bylo, tak potom tady veškeré ty činy nebo skutky člověka, když to tak nazvu, které jsou, tak budou průvodem našeho života. Bratři a sestry. A víte, proč si myslím, že Bůh, když mluvil ke mně, že já jsem se potom ptal jenom jestli pro mě, ale to, že to jsem vám řekl na začátku, že to pro mě jenom nebylo, že je to pro vás a proto to bylo ještě hodně. Já věřím, že to bude pokračovat, protože ještě toto řeknu, Bůh mě dal, aby jsem mluvil na základě 1. Petra od 1. do 5. kapitoly. A já věřím, že mě k tomu dá takový prostor, by jsem řekl, a pochopení, aby jsem potom se mohl podílet s váma, protože já jsem první řekl, přečetl 1. kapitola, říkám,
to je dost. A zrazu, přečti si všechny kapitole. Já říkám, a proč? Nedostal jsem odpověď, ale byl jsem poslušný, přečetl jsem všechny kapitole a pak jsem zjistil, ano, od první do páté kapitole to má tu plnost. Kdyby to byla jenom jedna kapitola, tak je to jenom část. Ale když chceme žít plný, takový v plné přítomnosti Boží, tak musíme vědět tu plnost. Tak jak ten Petr vyučoval tam, tak on vyučoval mě a já bych si byl rád, kdyby to nezůstalo u mě, jenom, ale by to bylo u nás. Věřte mě nebo ne, ale já vás mám rád. Já jsem si vás nevybral, já jsem s tím bojoval, nebo někdy bojuji s někým, tak nebo tak. Ale musím si říct jedno, já jsem si žádného z vás nevybral jako bratra nebo sestru. Vy jste si nevybrali mě. A i nás dal dohromady Bůh. On potřebuje tebe i mě. Dneska třeba si budete divit, že já mluvím takovým způsobem, jak mluvím. Ale já vím, že já tak musím mluvit. Promiňte mě to. Já musím tak mluvit z těch důvodů, aby i ve vás to, co se ve mně probudilo, když já už jsem přestal mít zájem o všechno. To dovedu jenom já vysvětlit, co to bylo. Protože já to vím. Já jsem to prožil. A když vím, že Bůh mě vrátí, aby jsem měl chuť v životě, aby jsem dělal to, co On chce, aby jsem dělal. To je to, z čeho se raduji. A věřte to ještě vám řeknu takové osobní svědectví z toho, že... Protože to, co jsem všechno prožil, tak ještě jsem byl takový částečný zaměstnanec, ale denní. I když jsem tam netrávil tolik, co normálně lidi, ale byl jsem. A mockrát jsem to pokládal, že už to nechám. Ale vždycky mě nějak přemluvili. Ale když jsem prožil to, co jsem prožil, tak potom jsem měl ode dvou sester takové napomenutí trochu, na kterým jsem se zamyslel, ale můžu říct, že se na to nekladl až takový důraz, jaký by se měl klást. Pořád tam bylo to moje, ta moje nějaká umluva, proč já. No ale stalo se to jednou v noci, ze soboty na neděli, teda z neděle na pondělí, kdy jsem se probudil a stala se mi taková věc, že mě pichlo v kloubu. Zběhl jsem moji pozornost a když jsem potom šel zpátky si lehnout, tak už se nezaspal do rána. Se mi začalo promítat, co to všechno může být a co to můžou být za následky. Opět komunikace a zrazu zavál to a nechoď do práce už. Bum, já to nedokážu, tak. No ale během dvou hodin toho takového školení, by jsem řekl, jsem zjistil a rozhodl jsem se, končím. Pondělí ráno jsem byl na podniku, dojel jsem tam a řekl jsem konec. A víte, proč to bylo? Protože ten impuls mi dal Bůh. A já jsem měl strachy dál. Já to řeknu tak, jak je to. Já jsem věděl, že to, protože těch hlasů za ty roky, co už jsem prožil s Bohem, bylo víc. A já jsem věděl, že toto je jedna už z věcí, kdy Bůh chce, aby jsem ukončil, že je to na časy. A tak já děkuju za to Bohu, že mám v životě někoho takového, na kterého můžu říct, reaguji. Když je to, poznám, že je to od něho, tak věřím, že s tím mám něco dělat.
Ale já jsem jenom řekl, že to ukončím slovem Božím. Je to 1. Jan, 4. kapitola. 1. Janova, 4. kapitola. No je to celé, řekl bych, že je to celé o tom, co budu číst, ale já bych sem chtěl jenom potom zdůraznit tady o toho 7. veršu. Mikrofon. Prosím? Mikrofon. Vidíte, jak je člověk omylný? Takže, milujme jedni druhé, milovaní. Vždyť láska je z Boha. Každý, kdo miluje, se narodil z Boha a zná Boha. Kdo nemiluje, nezná Boha. Vždyť Bůh je láska. V tom se projevila láska, Boží láska k nám, že svého syna, toho jednorozeného, poslal na svět, aby skrze něj jsme získali život. V tom je láska, ne že my jsme milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal syna, svého syna, jako smírnou oběť za naše hříchy. Milovaní, jestliže Bůh takto miloval nás, musíme i my milovat jedni druhé. Boha nikdo neviděl. Když ale milujeme jeden druhého, Bůh v nás zůstává a jeho láska v nás došla v naplnění. Haleluja. Bratři a sestry, přátelé, by se mal pokračovat. Já jsem si ještě potom otevřel Jana 17. kapitolu a tam je to zaslíbení zas. Tam je to, co Bůh prosí za ten lid, který byl a bude. A já jsem šťastný z toho, že je tam napsané, že tam prosí za ty, kteří uslyší, ještě ti, by jsem řekl, další potomci, kteří to uslyší. A my jsme jedni z nich, k nám se to dostalo přes nějaké lidi, které my neznáme. Se ta zvěst Kristova dostala až k nám. A proto, nebudu to opakovat, to už tady bylo mockrát řečené, když se podíváte tam na ten veršík, Matouš 28, 19, 20, co po nás chce? My jsme jeho služebníci. Jsme věrní, jsme poctiví, jsme ti, který to, co máme, umíme dát i druhým. A tak já vás si pozvodit. Zkuste, já věřím, že se zkoušeli a zkoušíte, jedno, říct Bohu, Bože, chci se vrátit té první lásce. Tak jak já jsem milovaný, dej, aby se miloval druhé. A já jedno věřím, že pokud tak uděláme, nebude tady jeden člověk, když to uděláme všichni, který nezvedne ruky a neřekne, Bože, já ti děkuji za to, za tu sílu, kterou mi dáváš. Můžu vám říct, já se nechci chválit, ale můžu vám říct, každé ráno, a za tím Jirku Miry. Když jsem došel z nemocnice, tak Mirka došla ráno, ptala se, jak je, a učila mě jednu věc. Tati, když se probudí, řekni, Ježíši, já tě vítám. Já tě vítám v tomto domě. Úžasné pozbuzení. A já chci pozbudit vás. Každý ten život máme, by jsem řekl, trochu inačí, ale jedno vím,
že máme společné. A to je cíl našeho života. Jinak bychom tady nebyli. A cíl našeho života je být tam, kde Ježíš Kristus chystá příbytky pro tebe i pro mě. To je úžasná věc. Nevím, kdo mě to nedávno řekl, jestli Ruda nebo ono. A někdo mě řekl, no že, no bratře, ty jsi to řekl do telefonu. Bratr Lacho, Jezus stář, že třeba i tam budu stavět. Já říkám, ne, tam ne. Tam už to bude postavené, tam může jedině kolaudovat. Je to tak, bratře? My se umíme pozbudit i v telefoně, a to je dobře. Děkuji ti za to, že člověkovi probudíš někdy to, co sám, na co by sám nedošel. A tak to samé chci vám říct teď já týma slovama. Na místa, které budete docházet, ať je to do práce, do škole, ať je to na zhromážení, ať je to doma. No doma je to nejčastější, protože tam jsme pořád, nebo no, velký čas. A přivítejte Ježíše. Přivítejte ho. Ježíši, buď vítám v tomto domě. Já tě potřebuji. Ježíši, buď vítám na té místě, kde jsou, já tě potřebuji. A tak ukončil bych tím, že vás mám rád, proto jsem se zapotil u toho, jak jsem mluvil, protože nechcel jsem, aby to bylo, já bych si mohl napsat referát, ale já vždycky říkám, jsou dobré body a zvolím si ty body probrat, aby to zasadil potom někde tady, hluboko, a potom po kouskách to dával ven. Tak mě promiňte, že takovým stylem jsem vám dneska řekl svědectví i výzvu, že vás Bůh miluje a že očekává, že vy budete, já nejsem výjimka, budeme milovat ty kolem nás. Aby lidi poznali lásku Kristovu, tak musíme projevit my. Dovolte, aby jsem se pomodlil a tím jsem skončil. Otče můj, jsou ti vděčný za to, že jsi dal možnost vůbec, aby jsem znovu si stoupil sem na toto místo, Pane, podělil se o to, co ty dáváš mi, Pane, a pozbudil, Pane, moje bratry, moje sestry k tomu, Pane, aby naše láska k tebe, Pane, byla i láska jeden k druhému. A tak nás tem posilně pozbudil. Aby jsme poznali, Pane, že ten, kdo rozdává lásku, taky mnohonásobně získává, Pane. A tak já chci tuto chvíli žehnat všem mojim bratrům, sestrám, přítelům, přítelkyním. Neznám všechny pomen, ať ty je znáš. Jen chci žehnat ve tvojem jméne, Ježíši, do jejich životů, Pane, tam, kde se budou nacházet, Pane. Kde aby to nebylo jenom to, Pane, že něco slyší, Pane. A že to prožívají, že se upevňují, že ty jsi živý a že ty je miluješ a že ty je ochráníš v každé situaci, do které se dostanou. Do tvých rukou to dávám, Pane. Že je nám tomuto kraji, Pane, do kterého ty jsi nás postavil, Pane. Dej, Pane, ještě, aby mnoho lidí mohlo přijat tebe, Pane, a spolu s námi se radovat, Pane. Dej, Pane, ať je to hlahol lidu, který chválí tebe jako spasitele, vykupitele. Pane můj, do tvých rukou to dávám a nás si k tomu použij. Díky ti za to. Amen. Amen. Amen.